mi říká, neopomněl si že vidím Franto, tohle to všechno sežereš. Ne, vedení. Teď jsme říkali, že tady chybíš, tady je fotka od Loňska, že tady chybíš, akorát sedíš naproti místo vedle. Tak si dej, Oldo. Krásný na podívání, radost, bez Pepíku, dojídat. Farář se modlí, tak já se modlím i za vás, za všecky. Ale upřímně, opravdu, já to vždycky tak večer projdu, všechny ty spolužáky, tak samozřejmě vy jste na prvním místě, potom jsou z konzervatoře, potom jsou studenti, který jsem vedl a tak to takhle proběhnu a opravdu na vás myslím, jo? Takže tím si můžete být jistý. Samozřejmě, že každý musí taky přidat trochu ruku dílu sám, že jo, jenom to v tom mém požehnání není, ale já jsem vám chtěl poděkovat za to, že jste, protože vím, že víte, že jsem prošel takovou trochu životní zastávkou náročnější a víte, nikdy jsem si nemyslel, že mě budou otvírat hlavu, že půjdu na operaci na neurochirurgii, vždycky jsem chodil tak flaše kolem toho oddělení a říkal jsem si, no tak tady bych teda nechtěl být, no, bác a pak mě najednou nic mě nebolelo, ale začaly mě trochu otíkat nohy a měl jsem takový, panu doktorovi se zdálo, že jsem trochu retardovaný, tak mě dal taky počítat pospátku, já nevím, 75 a 9 pospátku, to si někdy zkuste, to je docela milý. No a dal mě na CTčko a vzal tam hlavu a už to bylo. Tak byl to takzvaný meningeom, to je většinou z 95% nezhoubný, to už mě řekli předem, ale to víte, nikdy se neví, když, až to otevřou, tak teprve mají tohle. No. Já nejsem žádný hrdina, ale opravdu jsem nestačil mít strach, a nestačil jsem se bát, protože to šlo tak rychle, že v úterý jsem nastoupil, v pondělí jsem byl na CTčku a v úterý už jsem byl v nemocnici. No a tam už to všechno šlo tak tím svým postupem. Celkem nejhorší bylo probouzení z narkózy, to jako jsem se nemohl z toho dostat, protože 5,5 hodiny, ono to přece jenom je pro ten organismus dost velká zátěž. A takže jsem tímhle prošel, pak jsem žádný bolesti neměl, což teda pro mě bylo taky takový jako zvláštní, až jsem se tomu divil. A vždycky, když doktoři přišli, tak jak se vám daří, tak jsem říkal nezaslouženě dobře. No. A teď jsem tak jako, musím říci, že se cítím tak dobře, že si mi to až začíná nelíbit, jo. Protože já se nerouhám, ale v 68 já jsem opravdu chytil takový nějak ten druhý, jak se říká, dech. Ono totiž tohleto roste v hlavě asi 8 let, takže 8 let jsem si to tam přechovával. No a tak teď jsem byl minulý týden na kontrole, tak tam nic nenašli a je to všecko vybrané a je to v pořádku. Na kontrolu až za rok. Ale já to neříkám, abych vám vyprávěl všechny ty zážitky. Spíš bych vám chtěl poděkovat, protože vím, že jste na mě mysleli, ať už jakkoliv, ať už kdo se modlíte, tak modlením a kdo tak aspoň vzpomínáním a jak se říká, že jo, držte mi palce, tak já jsem tohle pocítil velmi silně, že na mě mnoho lidí myslelo a zvlášť tedy i přednosta tam jednou přišel a říká, člověče, vy vůbec nevypadáte, jako kdybyste byl na operaci, kdybyste neměl tadyhle, takový jsem měl spadlou tvář a tady celý černej
Jako kdybyste, já jsem byl mimořádně dobré fyzické kondici. Ale opravdu dobré fyzické kondici, takže... Prosím? Já jsem svědek. Mě nic nesignalizovalo, že, nebo jestli jste na mě poznali, že jsem nějaký takovej retardovaný, tak nevím, ale říkal mě profesor Malec, to byl bývalý šéf neurochirurgie, starý pán, kterému jsem hodně vděčný, 10 minut po probuzení už byl u mě a říká, zahejbejte rukou, zahejbejte nohou. A když jsem zahejbil, tak to. No, tak ten mě říkal, víte, já jsem operoval jednoho člověka, který měl meningeom na obou stranách. Já jsem ho měl tady na ráně, tady vidíte tu jízdu. Znovu na světě a lítá a pracuje a honí nás všechny. A já cítím taky, že opravdu to, co nemá být v těle, že je pro celé tělo velká zátěž a že to tak jako člověka je starší. A o mnoho, že a tak. A já jsem si zase uvědomil, víte, že ono ty jistoty života nejsou, nejistoty našeho života, zase i tam může člověk najít mnoho krásných okamžiků a mnoho, já jsem tam v nemocnici prožil a velmi na to vděčně vzpomínám, že jsem se tam cítil velmi dobře, jako nevím či, ale byl jsem sám na pokoji, tak to bylo asi taky takový pro mě ulehčující, že jo. A takže vám děkuju za všecko a jako nemějte strach, když přijde do toho našeho mládí 68letého, když přijde nějaká takováhle zkouška. Ono se to dá překonat, ale musí člověk chtít, musí taky si říci, zaprvé přijmout to je první věc. Člověk, který neumí přijmout nějakou těžkost nebo utrpení nebo nějakou nemoc a nechce ji přijmout, tak je ta nemoc dvojnásob těžká. Takže snažit se ji přijmout a potom taky důvěřovat, že kolem vás určitě se objeví pár lidí, kteří vám budou nejen fandit, ale kteří budou spolu s vámi spolucítit. A tak vám pomůžou taky ty těžké chvíle, že jo, ulehčit někdy to těžký břemeno, že jo, tak to je další taková věc a teď, no, kolik mě ještě Pán Bůh dopřeje života, to už já nechávám vyšší režii, že jo, nechci se rouhat, tatínek se dožil 93, ale i když kořínek asi dobrý po něm mám, tak nemůžeme si být zase tak. Ještě naživu a zlobil by se. A Věra nás poslouchá. Ano, 89. Tak, přátelé. My jsme počítali 96. Ho